A my jsme neodehráli dobrý zápas. Bylo tam vidět, že u nás v hlavách převládá strach z prohry, je převládá než touha po vítězství. Takže to bylo takové přišláplé celý zápas. A pak nás nakopl ten gól na 2-1. Ten zápas, já si myslím, že tam, kdyby jsme nedali ten gól, tak už se to dohrálo. To nás nakoplo, bod byl určitě pro nás cený v tu dobu. Pak jsme ubránili 4-3. Tam zdoufal v nájezdy, nepodařilo se, takže určitě zklamání, ale za mě Kladno vyhrálo zaslouženě. My jsme samozřejmě taky zklamaní za to, že jsme to nedotáhli za 3 body, protože jsme vedli 2-0 a ve třetí třetině prostě jsme tam udělali hrubý chyby, tam jsme měli puk ve třetině a nedostali jsme ho ven a tím jsme darovali Zlínu 2 góly a nakonec můžeme být rádi aspoň za 2 body.